Ahoj, Báro. Ahoj. Já vítám tady Báru z kanálu Beauty Bar Blog. Výborně se to vyslovuje, že? Výborně, výborně, ano. Jo. Já jsem s tím docela problém, protože jsem nevěděla, jako jestli to je Barb, jako Barbie, že jo, jsem psala, nebo jestli jako Barbara, což už teda samozřejmě vím teďkon. Vy, co neznáte Báru, tak doporučuji se podívat na její kanál, který najdete nalinkovaný opět tady dole v infoboxíčku. Mrkněte se na její kanál. Já se tě rovnou, Baru, zeptám, co natáčíš jakoby nejvíc, nebo čemu se věnuješ nejvíc ze svých videí, co tě baví nejvíc, tak mám to, jak chceš. Dobře. Ze začátku byl můj kanál v konceptu takovým, že jsem chtěla natáčet jenom tutoriály, protože jsem jako měla docela problém s tím mluvit na videu. A ono to je takový jako docela, řekl by se, jednoduchý, ale nakonec jsem zjistila, že to žere hrozně moc času a ono jako a je to furt o tom stejný. A tak jsem teďka poslední dobou začala natáčet i recenze a taky natáčím různý jako porovnávací videa, jmenuje se to Souboj, a vždycky jako se snažím, aby to bylo, mělo úplně nějaký originální název. Což je těžký, že jo, když už to, tak, má, když ano, to natáčí jiný. No a jinak teda vůbec netočím jako nějaký tagy moc, jako tohle moc netočím a ono hlavně mě třeba by hrozně bavilo točit s někým jako ve dvojici, ale jako zatím jsem nějak jako nenarazila na někoho, kdo by jako šel s tou kůží na trh a jako vystavil se tomu, co asi známe všichni. Ty popularitě hrozný. Jo, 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 tý slávě, ano, přesně tak. Tak, ano. A že my ji máme. A jinak teda jako tak nějak v té buty sféře jsem, ale jako že bych natáčela nákupový videa nebo spotřebováno, co se teďka hrozně moc jako je populární, tak to vůbec, no. Spíš jako ty recenze, porovnávací videa a tak dál. Takže tak, to hlavně. Ano. Mě musím říct, na Báři nejvíc zaujalo, jak je taková hezká jako barevná. Jak prostě září svítí těma vlasama, že jo, prostě má krásný náhrdelník a je červená, fakt se jako nebojí barev. A logicky samozřejmě mi teda i jako sympatizuju s ní tím, že máme i jako takovou jako ženštější postavu, ano, že nejsme žádný jako modelínky. Tak to je taky velice sympatický. A jsi taková jako veselá, jsi taková jako vtipná. Jo, děkuju. A líbí se mi to, protože já vlastně jsem Báry kanál neznala, vy jste mi ji doporučili, protože dneska na našem dní tady společně, musím říct, že je hrozně příjemná, hrozně sympatická. Ty jsi milá, já se budu červenat tady ještě víc než to tričko za chvilku. To už nejde, hele. Všichni jsou tady moc milí, to už jsem teda říkala, já to říkám v každém videu, jo, ale prostě je to tak, musím to zmínit. Já se tě zeptám, co ty růžový vlasy? Máš jako ráda jako barevný vlasy, nebo to je nějaký úplně momentální jenom ten, protože tohle je samozřejmě velmi odvážný, že to asi vidíš asi i reakce, že ostatních, obzvlášť, když člověk není třeba úplně nějaký tintítko, tak ty lidi hrozně koukají, že jo, oni teda i tak koukají, že jo, je to prostě zářivka, je to opravdu něco hodně, hodně extravagantního. Seš takhle jako hodně extravagantní ty? Ty, já nevím ani jako, jak jsem se k tomu dostala k té barvě, já jsem ze začátku, já jsem blondýna, přírodní taková, ono se tomu říká myší šeť, já tomu říkám pocená sláma, ale prý jako kadeřníci tomu říkají myší šeť. No a já jsem se pořád jako barvila, melírovala jsem si ty vlasy, takže jsem je měla úplně vyšisovaný až jako bílý. A potom najednou jako mě to přestalo bavit, zase říkala, že to je jako hrozně jako nevýrazný, tak jsem si tam začala dávat jako různý proužky, takže já jsem měla prostě všechny barvy, co si snad jako představíš, tak jsem měla, ale vždycky jako třeba ve dvou průzích. A potom najednou prostě mě to osvítilo, myslím minulý rok v červnu to bylo, říkala jsem si, ne, prostě já jdu do nějaké úplně odvážné barvy. A potom teda, ono to začalo, že jsem měla červenou barvu a rezavou a potom jsem říkala, že všechno je takový nudný, že bych chtěla jako něco, co ještě nikdo nemá. Chápete to, jo? A červená a rezavá je hodně nudná, jo? Jenom abyste viděli. No a takže tak potom z toho vznikla tady ta růžová a jako musím říct, že za začátku jako se na mě ti lidi dívali jako úplně hrozně, ale mě to jako bylo vždycky jedno, tak já jsem vždycky byla tak jako nějak zvyklá na ty pohledy, že se na mě dívali, protože já tím, že jako jsem korpulentnější postavy, ale jako nikdy jsem nenosila černou, já vždycky jsem jako byla barevná, hrála všemi barvami. Barevná no, bar. A nakonec teda to došlo až do toho stádia, že jsem prostě chtěla být ještě méně výrazná, takže jsem jako došla tady do téhle barvy. No ale chtěla jsem říct, že za začátku na mě ti lidi koukali hrozně divně, ale mám pocit, nevím, čím to je, jestli už jako si na to ti lidi zvykli, že je to teďka nějaký trend, nebo možná je to i tím, že jsou teďka ty barevné křídy a tak dál. Tak to těm lidem jako už nepřijde tak divný, když má někdo takhle barevnou hlavu. Takže čím díl ty vlasy mám, tak tím míň už jakoby pociťuju, že by se ti na mě ty lidi dívali nějak skrz prsty nebo tak dál. Takže tak.
No, ale jinak jako jsem spokojená, zatím bych jako neměnila. Ale co nedoporučuji, je s tím k moři někam, protože tu barvu, když namočíte, tak prostě bazén, může tam být chlorované vody, kolik chce, ale prostě jako je to nepraktické, to jako rozhodně. To rozhodně, ale... a ta sůl v moři, že jo, asi taky jako no, není úplně. No. No, takže... ale teda ode mě rozhodně velký palec za odvahu, protože barevných lidí je vidět hodně málo v ulicích, na tož jako barevné oblečení, perly, prostě vlasy růžový, ale to by to vyloženě jako sluší. Se líbí, že jsi jako odvážná, není to moc, hodně lidí má ten problém, že to neumí jako sladit a pak je to už fakt jako moc, jo. I když teď teda třeba na té kameře, teda ta červená spíš oranžová, no. Ale ona je prostě hezky červená, skoro nicméně za tohle ode mě určitě palec nahoru. Ještě jednou, pokud neznáte Báru, určitě se podívejte na její kanál Beauty Bar Blog. Říkám to dobře, že vidíte. Konečně, krásně. Já vždycky tady nechci udělat takový, tak se děláte superstar, ne? Jakože zavolejte. Zavolejte do klubu, jo. Takže určitě zavolejte, nezapomeňte. A napište mi, jestli jste Báru znali, jestli jste někdy viděli nějaký její videa, jestli se vám líbí, jestli ji fandíte, nebo jestli by se vám líbilo, jestli by se vám líbilo třeba nějaký special video. Můžu taky napsat asi, viď? Jasně. Nějaký třeba tématický. No a to už je ode mě všechno z dnešního tady interview s barevnou Bárou. Mějte se krásně, těším se u dalšího videa. Ahoj. Ahoj. Děkuju. No matter